objektiv kamery jesenických návratů zaměříme tentokrát na Šrotovy léčebné lázně v Dolní Lipové, kde příroda léčí. Šrotovy léčebné lázně v Dolní Lipové jsou malebným místem na rozhraní Hrubého jeseníku a Rychlebských hor. Tradiční lázeňská léčebně rehabilitační péče, dnes již moderního lázeňského zařízení, je zachována a založena na využití přírodních léčivých klimatických podmínek, unikátních lipovských bylinných směsí v kombinaci s klasickými a nejmodernějšími léčebnými a rehabilitačními metodami. Je zaměřena převážně na léčbu neinfekčních kožních chorob, především lupénky, nemocí z poruch látkové výměny a nemocí dýchacího ústrojí. Most nás přenese přes řeku Staříč. Směrové tabule vás navedou na recepci lázní v lázeňském domě Marta. Jaké zajímavé možnosti nabízejí lázně pro turistiku? No, uvidíme. U vstupu je podrobná lázeňská mapa, ve které se rychle zorientujete. V budově s recepcí je také lázeňský obchůdek, kde si můžete zakoupit dárek nebo místní speciality. Nesmíme zapomenout, že je tu také ředitelství lázní. Neztrácejme čas a raději si všechno ověříme na recepci, kde je také infocentrum. Dobrý den, prosíme o radu. Dnes jsme tu na výletě a hledáme nějakou zajímavou turistickou trasu. Můžete nám poradit? Dostáváme lákavou nabídku k putování po naučné stezce Johana Šrota. V prostoru recepce nacházíme spoustu zajímavých typů na místa v okolí a také se dozvídáme, že tu mají k zapůjčení elektrokola a koloběžky. No paráda! Kamarád využívá nabídky a půjčuje si elektrokolo. Propracovaná geometrie a 29-palcová kola modelu e-Revox 5.0 zaručují v terénu jistou a pohodlnou jízdu. My dali přednost výšlapu a uvidíme, kde se na trase potkáme. Z recepce se vydáváme přes lázeňský park směrem k vile Grohmanka, ve které je wellness a také restaurace. O zeleň v parku se tady dobře starají a je to vidět. Johann Schrott má v parku pomník. Ten, kdo umí německy, se dozví více. Poznáváme další lázeňské domy. Krásná architektura. Máte rádi byliny a rostliny? A znáte jejich přesné názvy? Podle čísla na mapce si můžete vše osvěžit. Docela dobrý nápad. Blížíme se k vile Grohmanka. Máme ještě čas na dobrou kávu? Ale ano, určitě máme. Vždyť den teprve začíná. Tak batohy na záda, pořádně zašněrovat boty a stezka Johana Šrota nás již očekává. Vyrážíme z nadmořské výšky 500 metrů. Obec Lipová Lázně je vzdálena 4 km západně od okresního města Jeseník a 100 km severně od krajského města Olomouc. Naučná stezka Johana Šrota začíná u muzea. Je to vlastně kousek od vlakového nádraží. My se ještě trochu projdeme obcí. Vlevo můžeme pozorovat ski areál Lázeňský vrch. Je tu také poutač na expozici hudebních nástrojů v Ostružné, kterou jsme vám již představili. Okolo obecního úřadu pokračujeme dále ke kostelu. Pro ty z vás, kteří volí cestu autobusem, je v blízkosti obecního úřadu autobusová zastávka. Dnes musíme pochválit také počasí. Zatím nám přeje. Pomalu se blížíme k muzeu Johana Šrota,
asi 20 minut pohodové chůze z lázní. Jo, mají tu také lipovské stezky. Ty však ponecháme do dalšího pořadu. Před kostelem svatého Václava odbočíme doprava. A přátelé, dávejte pozor na auta. Stálá expozice Muzea Johana Šrota se věnuje historii lázeňství, předválečné a poválečné historii obce Lipová Lázně. Muzeum se zaměřuje na rozvoj česko-polské spolupráce a pořádá regionální umělecké výstavy vztahující se k obci a okolnímu území. Naši pozornost upoutala prodejní výstava a krásné kresby. Poznáte, jaká hora je na obraze? V návštěvní knize se dočítáme, že lidem se tu líbí. Postupujeme do dalších expozic muzea. Celé to tu hlídá orel skalní. V roce 1946 byl spatřen ještě na Keprníku. Expozice muzea je různorodá, má pro každého něco. Věděli jste, že první zprávy o Dolní Lipové máme již z roku 1290? A nebo že roku 1651 tu bylo tedy pořádné teplo 9 ženám, které byly upáleny v čarodějnických procesech? Obec má své osobnosti, jako například starostu, ale především Reginalda Kneifla, který sepsal čtyřsvazkové dílo o topografii rakouského Slezska. A nebo sestru Máriu Kláru Ficovou. Nad muzeem je vlakové nádraží Lipová Lázně a od tohoto místa je značena trasa dnešního výletu. Naučná stezka Johana Šrota. Čerstvý vzduch z Jesenických hor nám do plic dodává sílu. Jaká asi bude další cesta? Podle prvního zastavení velice zajímavá. Naše kroky nás přivádí na nádraží v Lipové Lázni jen asi 50 metrů od muzea. Před nádražím je turistický rozcestník s vyznačením tras a naučné stezky Johana Šrota. Jako na horské dráze. Ostružná nádraží má 710 metrů nadmořské výšky a o 195 metrů níže je nádraží v Lipové Lázni. Tímto směrem do Jeseníku a Vápené. Směr od Ramzové a Horní Lipové. Naučná stezka Johana Šrota má své značení. Je to čtverec, rozdělený zeleným pruhem. Z nádraží se vydáváme přes skládku dříví. Tady velmi opatrně, hlavně děti. Naše turistická značka je červená. Dostáváme se do obydlené části, kterou musíme prokličkovat. Oči nám přitahuje skalní útvar obřích skal s výškou 1081 metrů nad mořem. Blížíme se k prvnímu turistickému značení. Za zády máme obecní úřad, lyžařský areál a krásné Jeseníky. Lipová Lázně, hřiště. Cyklisté si ze zdejších cyklotras určitě vyberou. Od tohoto místa pokračujeme po modré. Zajímavostí je, že nad touto tratí vede ještě jedna směrem do Vápené. My ale pokračujeme na pomezí. Trať, která vás přenese do stanice Lipová Lázně Jeskyně. Pamatujete na výlet, který jsme zde zahajovali? V pozadí vidíme lázeňské budovy, část obce a masiv Hrubého Jeseníku. Zdravíme první turisty na trase, dáváme se do řeči a zjišťujeme, že jsou z Ostravy. Jestli už vás bolí nohy, můžete využít laviček a zahledět se do krásného okolí. Třeba na masiv Šeráku. Zastavení číslo 2 nad areálem lázní Dolní Lipová.
Johann Schrott se narodil 11. února 1798 v obci Česká Ves. Je to vlastně kousek od Lipové. A víte, že Johann Schrott byl také ve vězení. Trasu zvolna pohlcuje les a vůbec nám to nevadí, protože dnes je docela teplo. A někteří si ulehčují trasu na kole a koloběžce. Lojzin pramen, třetí zastavení. Pramen je pár metrů vpravo pod naší cestou. Byl rekonstruován v roce 2007. Děkujeme. Také jsme se dnes dozvěděli, že Schrott a Priznitz byli spolužáci. Víte, kdo od koho ve škole asi opisoval? Dostáváme se k pramenu. Další pramen na trase je skoro kilometr daleko a dovedou nás k němu značky na stromech. Podívejte se kolem sebe na tu krásu. Máme žízeň, tak ochutnáme zdejší dobrou vodu a vracíme se na trasu. Pomalu se blížíme k dalšímu prameni. Pomezní pramen se vyznačuje svojí vydatností. Máte tu možnost trochu si oddáchnout na lavičce. V dohledu je vápenka Omyja a nad ní je trasa na Medvědí kámen. Upozorňujeme na docela silný provoz aut. Před tímto místem na sebe dávejte pozor. Něco pro silné povahy. Pomezí Drtírna. Spousty zajímavých cyklo i pěších tras a vápencový lom je odtud vzdálen asi 2 kilometry. Později ho uvidíme. Jsme také poblíž jeskyní, což je složitý systém puklinových chodeb. Podél vápenky se znovu dostáváme do klidnější části trasy. Po několika metrech je rozcestník Pomezí vápenka. Pozor, měníme barvu z modré na žlutou. Kdo má zájem o prohlídku jeskyní na Pomezí, pokračuje po zelené asi 700 metrů směrem dolů. Věděli jste, že se jedná o nejrozsáhlejší jeskynní systém v České republice, vytvořený v krystalických vápencích? Místo má také své označení – Národní přírodní památka. Trasa nás přivádí na cestu, která pokračuje dále k lomům. Je tu docela velký provoz nákladních aut. Na stanovišti s označením Chata Smrčník vás upozorníme na menší změnu trasy. Infopanel číslo 5 je umístěn asi 100 metrů po asfaltové cestě. Jakmile načerpáte informace, tak se prosím vracejte zpět na místo Chata Smrčník a pokračujte po žluté turistické značce. Pouštíme se více vpravo do klidnější části trasy. Po levé straně nad lomem je pak hora Smrčník s výškou 799 metrů nad mořem. Na pravé straně pak vrchol Prosečný s výškou 743 metrů nad mořem. Pokračujeme po krásné louce. První pohledy na masiv Šeráku. V tajemném opojení mraků nás tak trochu mrazí v zádech. Jeseníky jsou nádherné z každého místa, které jsme s kamerou jesenických návratů navštívili. I těžaři dnes mají napilno. Ukřížení tras Lomy na Smrčníku vás upozorníme na směr cesty asi 200 metrů na jih, přes louku k rohu lesa, poté po lesní cestě. Po žluté k pramenu Josefa II. Zastavení číslo 6. Lomy na Smrčníku ve výšce 720 metrů nad mořem.
Východně vidíme vrchol Smrčníku, na jehož severní straně jsou mohutné terasy vzniklé těžbou vápence. Jižně je Šerák, 1350 metrů nadmořské výšky, a pod ním údolí Staříče. Zajímavostí je, že okolní rovinaté louky sloužily za druhé světové války jako polní letiště. Lipová Lázně je horskou obcí, čemuž odpovídají i značně se lišící nadmořské výšky. Nejnižším bodem z celého území je místo, ve kterém řeka Staříč opouští Lipovou ve výšce 458 metrů nad mořem. A nejvyšším bodem je vrchol Šeráku. Rozdíl je neuvěřitelných 893 metrů. Nad kapličkou na Dívčí skále je sedmé zastavení. Máte zde fotografie například Lipové z obřích skal, anebo kapličku na Dívčí skále. Pohoda a klid je všude okolo nás. Jsme nad Horní Lipovou a blížíme se k dalšímu rozcestí pod Kopřivným. Nabereme informace pro různé směry a porovnáme s mapou. Poinformujeme se taky o lesním hospodářství. Mezi stromy tu vévodí smrk, ale velké zastoupení má také buk. Nyní budeme pomalu klesat do obce. Dostáváme se mezi obydlenou část Horní Lipové. Je vidět, že místní obyvatelé mají vztah ke zdejší přírodě. Chválíme. Protáhneme se pod viaduktem a dostáváme se na silnici, která dále pokračuje k nádraží Horní Lipová. Blízko zastavení je pak pomník obětem obou světových válek. Cyklisté tu najdou různé směry a věřím, že nakonec potkáme i kamaráda, který ráno vyrazil na elektrokole. Nedá nám to a zamíříme na nádraží Horní Lipová, kde je zajímavé muzeum. Muzeum Slezského Semmeringu se věnuje historii trati Hanušovice-Jeseník na úseku z Brané do Lipové Lázně. Jsou zde také zajímavé předměty a fotografie. Opouští nás přátelé, kteří pojedou vlakem do stanice Lipová Lázně. My, skalní turisté, pokračujeme dál do obce k 10. zastavení naučné stezky. Nacházíte se v prostředí, které 1. září 1779 zažilo významnou událost pro tuto oblast. Právě tudy onoho dne projížděl císař Josef II. Během své inspekční cesty po hraničních oblastech Slezska a z pramene, který se nachází naproti krásnému penzionu Kovárna, mu byla poskytnuta voda k občerstvení. A konečně potkáváme i kamaráda, který projížděl celou trasu na elektrokole. Zdíky vracíme kolo a pomalu se přesuneme do lázeňské restaurace na něco dobrého. Přemýšlíme, jak ukončíme tento den. Volba padla na relaxaci v místním wellness se skleničkou sektu a povídáním s přáteli. Zdravě strávený čas, že? Ahoj!